se určitě všichni znáte a předpokládám, že poslední organizace, se kterou byste si ho dokázali představit spolupracovat, jsou právě Avengers. Takže pojďme se podívat na to, jak si podobnou kolaboraci představuje Marvel. Já jsem Medojet a tohle je vaše denní dávka nerdství. Komik Stanos Joint the Avengers patří do takzvaný voty v řady, takže se čistě technicky za to nestal, aspoň ne v hlavním univerzu Marvelu. Ale když vezmete v potaz, jak velký je celý multiverzum, dá se docela dobře předpokládat, že někde v něm se stalo přesně tohle. Takže Avengers jsou na okraji vesmíru, kde se připravují na to čelit flotile stavitelů, o kterých se říká, že jsou nejstarší rasou ve vesmíru. Koníček těhle stavitelů je dobývat a přetvářet vesmír, což je důvod, proč je Avengers nehodlají nechat jen tak pobíhat, kde se jim zlíbí. Problém je, že Captain Universe je právě v komatu, takže Avengers nemají jak najít a zničit velící loď. A tady přichází do hry Thanos. Ten sice nedávno napadl zemi a tak trochu bych chtěl zničit celý vesmír, ale nikdo lepší k dostání momentálně není, takže i přes znechucený ksicht kapitána Ameriky ho nakonec přiberou do týmu. Po pár dnech bojů to vypadá, že Thanos a Thor jsou dobrá dvojka. Avengersi vyhrávají a většina členů už Thanosovi věří, ale Cap má pořád své pochybnosti. Na řešení vnitřních rozbrojů ale není čas, protože stavitelé začínají ustupovat a Thanosovi je jasný, že když je nechají utíct, tak se přeskupějí a za chvilku je tu máme zpátky. Úderná skupina se teda teleportuje na jejich vlajkovou loď a začnou jatka, během kterých si kap všimne, že Thanos se chová trochu zvláštně. Thor mu ale vysvětlí, že teď na tyhle věci prostě není čas a Steve to prozatím nechá plavat. Aspoň to tak teda vypadá. Pak se konečně dozvídáme Thanosovu skrytou motivaci. Stavitelé mají jeho syna Tejna, který ho chce zabít. Jeho syn je ale první novej stavitel po milionech let, takže rozhodně nehrozí, že by mu ho tu někdo dal dobrovolně. V tu chvíli přichází na scénu Kap, kterýmu okamžitě dojde, že Tain je jediný důvod, proč jim Thanos pomáhal. Pustí se do boje a, a pak se přesuneme zpátky k Thorovi a Captain Marvel, který se dostávají do problému. Thanos je zachrání s pomocí štítu kapitána Ameriky a vysvětlí jim, že Kap právě zemřel hrdinskou smrtí. Avengers teda vyhrávají tuhle bitvu a my se přesouváme na jednání Tonyho, Rida Richardsa a doktora Strange. Ty probírají, jestli je vhodný uchovat to, že Avengers nabrali Thanose v Jinosti. Jejich konverzace se pak stočí k tomu, jak je jejich vesmír křehký, a se s jiným vesmírem nebezpečné. Je jim jasný, že by bylo fajn mít nějakou lepší zbraň a do toho přichází Thanos se slovy Takže hrdinové země se chtějí stát ničiteli světů. Moji Avengers vám s tím můžou pomoct. A to je konec tohohle What sešitu. Máme tu opět takovej, tak trošku temnej konec, ale spíš sranda, že jo? Rozhodně zábavná věc na přečtení, je to extrémní rychlovka, má to pár stránek a proto dělám tohle z toho video dneska, když za chvilku musím začít stream, že jo, to dává smysl. Takže to by bylo hádám všechno pro dnešek, díky moc mým MVP patronům i vám všem za sledování a samozřejmě můžete dát like, dislike, odběr, kliknout na zvonek, kouknout na affiliate linky i normální linky v popisku tohohle z toho videa a někdy příště.